Byl jsem několikrát vyzýván, kdy představím nějaký nožík od Ondry Kašuby. Takže činím tak prvním nožíkem, který jsem od něj měl nebo mám pořád a který natrvalo zůstal v mojí sbírce. A sice je to takováhle variace na nože Nešmuk nebo Nesmuk. Je to Ondrovo návrh. Mně se velice líbil a poprosil jsem ho, aby mi ho taky udělal ten nůž. Mám ho už tuším třetí rok. Je vyroben z nějaké uhlíkovky, parciálně kalený. Je úžasně rezivý, prostě to je britva. Plochý výbrus to má. Fazetka téměř neznatelná. Ručka je z Ilmu. Připevněná šrouby, já jsem si to přilepil napevno s červeným fíbrem ještě a trošku jsem si ji obrousil. Výborně padne do ruky. Délka je 11,5 cm ostří a 11 cm ručka. Je to prostě taková trampská kudla, s kterou se dá dělat spoustu věcí. Pouzdro jsem si nechal udělat od téhle firmy. Prezentuje tyhle ty pouzdra na Knajfu uživatel Honzíček. Je to nádherný pouzdro, dal jsem takový jenom trošičku nápad, jak by mělo vypadat a bylo vytvořeno daleko lepší, než jsem si představoval. Myslím, že se tady k tomu noži hodí. Má teda jenom tuhle ten uchy, což nevadí zase. Myslím, že jako jiné pouzdro by se k tomu ani moc nehodilo. Je to takový prostě traperský nůž s takovým ozdobným pouzdrem. Šitý je to kůží. Já jsem si udělal se takovou ozdobu, která slouží jako vlastně pojištění při nějaké manipulaci, když se s tím provádí něco jako sekání a podobně. Měl jsem od Ondry ještě jeden nešmuk, nebo nesmuk trošku větší malinko, ale měl poměrně, potom jsem zjistil, jsem s ním pracoval, uší tu ručku. Navíc do mě kamarád hučel, abych mu ho prodal, že si zase pořídím určitě nějaký jiný, tak jsem s ním udělal hodně radost, ale tenhle ten prostě ten nedám z ruky, ten v mojí sbírce zůstává natrvalo. Jistě někteří uživatelé Knajfu tyhle ty nože mají doma v držení a můžou potvrdit, že jsou to výborné kudly a hodí se prostě i do toho stylu bushcraft kudel, protože sice to není ten typický tvar, ale na těch cizích forech se hodně diskutuje o nesmucích o nožích tohoto tvaru a myslím, že jsou tam i poměrně rozprezentovány. To je nesmuk od Ondry Kašuby, Onkudori Sana.